Vsadím se, že spousta z vás pořád čeká na svůj dopis z Bradavic, který už měl dávno přijít. Určitě se ale jedná o zpoždění sovy, nebo prostě nemají Bradavice dostatek učitelů, kteří by objížděli kouzelníky, kteří se narodili mudlům. Ať už se ale náš dopis zasekl kdekoliv, tak je tu ještě jedna otázka. Jak vůbec bradavičtí učitelé vědí, komu mají dopis poslat? Když se Hagrid konečně dostal k Harrymu do chatrče uprostřed moře, tak mu řekl, že jeho jméno měli zapsané už od jeho narození. Harry se sám zapsat nemohl, protože jako malý o kouzlech věděl jen do svého jednoho roku a zbylých 10 let pak trávil u těch nejhorších mudlů a nevěděl, že je odlišný něčím jiným než jeho starým obnošeným oblečením, které měl pod hadlem. Harryho by ale mohli zapsat jeho rodiče. Co ale u rodičů malých kouzelníků, kteří neprojevovali svoje schopnosti dost zřetelně a rodiče třeba přehlédli jejich talent? A jak by to pak bylo u dětí, jako je Hermiona, která má mudlovské rodiče? Zapomeňte. Do Bradavic jezdí mladí kouzelníci, kteří bydlí buď v Británii nebo v Irsku. Teoreticky je možné, že by mladé kouzelníky mohl pozorovat nějaký učitel z Bradavic, ale tato činnost by byla trošku náročná, protože jenom ve Velké Británii se každý rok narodí přes 500 000 dětí a sledovat, jestli mají nějaké kouzelnické schopnosti, by bylo u adeptů třeba jako Neville aspoň na pár let. Jak se tedy Minerva McGonagallová dozvídá, komu má poslat dopis? Když nemá seznam mladých čarodějů na starosti člověk, tak se musí jednat o nějaký magický předmět. Je možné, že by se jednalo o moudrý klobouk? Ten totiž kromě své schopnosti poznat, do jaké koleje kouzelník doopravdy patří, dokázal i rozlišit, jestli je osoba, kterou měl zařadit doopravdy kouzelník. Přesvědčit se o tom můžeme, protože jednou se povedlo Motákovi dostat až k rozřazovací slavnosti. Angus byl z rodiny Buchananů. Otec této rodiny byl velice pyšný na to, že všech jeho 11 dětí byli kouzelníci. Kdo je to? Tak ukaž se. Ve skutečnosti však byl jeho syn Angus Moták, ale ostatní děti mu to pomáhali skrýt před jeho otcem. Když nastal čas jeho odjezdu do Bradavic, tak dostal od sourozenců sfalšovaný dopis i s jízdenkou a Angus se tak mohl vydat do Bradavic. Když však došlo na rozřazování do kolejí, tak se vecpal mezi dva jiné studenty, protože samozřejmě jeho jméno nebylo na seznamu. Když mu klobouk dosedl na hlavu, tak všem oznámil, že tento člověk má sice dobré srdce, ale magie v něm není ani zamák. Angus tak utekl z Velké síně a když se konečně dostal domů, tak utekl i odsud, protože jeho otec začal na svého motáckého syna posílat kletby hned v moment, kdy se ukázal ve dveřích. Pro nás je ale z tohoto příběhu důležitá část, kde se dozvídáme, že klobouk poznal, že Angus není kouzelník. Protože by ale bylo nepraktické chodit s kloboukem za všemi dětmi, tak vymysleli 4 bradavičtí zakladatelé jednodušší způsob. Jmenují se Nebelvír, Mrzimor, Havraspár a Zmijozel. O zjišťování toho, kdo může do Bradavic, se nestaral pouze jeden předmět, ale hned 2. Říká se jim brko přijetí a vstupní kniha. Tyto 2 vzácné předměty jsou zamčeny v jedné z bradavických věží a nikdo se jich nedotkl od doby, co je zde nechali bradavičtí zakladatelé. Tyto 2 artefakty rozhodují, kdo bude studovat v Bradavicích a kdokoliv, kdo v nich není zapsán, nedostane svůj dopis. Kdykoliv, když dítě v Británii nebo Irsku projeví známku kouzelných schopností, tak se Pero pokusí zapsat jeho jméno do knihy. O Peru se věří, že z Augurona, kterému se také přezdívá irský Fénix. Brky tohoto ptáka jsou známé tím, že odpuzují ingoust. To je také důvod, proč je kalamář, ve kterém stojí brk, prázdný. Když ale brk ucítí sebemenší magii v mladém dítěti, tak se pokusí jeho jméno zapsat do vstupní knihy. Kniha ale není obyčejná. Je obalena dračí kůží a kdykoliv, kdy se brk pokusí napsat jméno, které ještě podle jejího úsudku neprokázalo dostatek magie, tak se zavře. Jméno povolí brku napsat až v moment, kdy kouzelník projeví dostatečné množství magie. To, že brk detekuje každou magii a kniha povolí napsat jen její silnější projevy, je ochrana proti tomu, aby dopis nedostal žádný moták. Toto se dotklo i Nevilla Longbottoma, kterého se do knihy pokusil zapsat brk hned po jeho narození. Neville sice projevoval známky kouzel, ale byly pro zapsání slabá. Jeho jméno kniha odmítala až do té doby, kdy přežil pád, při kterém by se normálně zabil, což bylo až v jeho 8 letech. Pokud ale nechcete padat z okna, abyste se dostali do Bradavic, tak jsem slyšel, že knížce jako důkaz magie stačí, když kliknete na like a na tlačítko odebírat, aby vám neuniklo už žádné další video. Kniha s brkem se dosud nemýlili. I když má moták také určitou kouzelnou auru, tak se zatím vždycky podařilo ho od kouzelníků odlišit.
Spousta ředitelů čekala u knihy a brku dlouhé hodiny, aby viděla, jak zapisuje nového budoucího studenta. Nikdo ale dosud nezjistil, jaká látka je použita místo inkoustu a žádný z ředitelů také neřekl rodičům, co určuje přijetí jejich dětí, a to z pochopitelných důvodů. Umíme si asi představit, jak by naštvalo například malou Petunii Evansovou, že o tom, že do školy čar a kouzel nemůže, rozhodla stará kniha a brk. Už století tedy o studentech Bradavic rozhoduje brk přijetí a vstupní kniha, které ještě nikdy neudělali chybu a díky nim přišel dopis všem, kteří mají předpoklady k tomu, aby se stali kouzelníky a čarodejnicemi.